interaktivním programu pro statické terče se promítají různé statické terče, jejichž zásah může být doprovázen zvolenými zvuky. Velikost terčů je plynule nastavitelná. Další možnosti programu pro statické terče jsou stopky, přičítání nebo odečítání času, náhodný výběr terčů, automatická změna pozice terčů na projekční stěně kvůli lepšímu rozložení nástřelné zátěže záchytu projektilů. Grafickým editorem terčů je možné editovat, měnit a velmi jednoduše tvořit nová střelecká cvičení.